14. den je tady a je zároveň prvním, kdy plníme podúkoly našeho týdenního plánu. Dnes to bude neskutečná jízda, jdeme totiž opět udělat brainstorm nových reklamních úhlů pro další segment trhu. Uděláme nové textace, nové statické, tentokrát kreativy a do večera to pustím v plné parádě ven. Myslím si, že tomu tak teď bude až do chvíle, kdy narazíme na silný signál z trhu, kdy bude jasně značit, že si daná skupina lidí opravdu sedla s naší komunikací a nabídkou, což vyústí v zisky už při malých nebo minimálně v silný signál. Počítám s tím, že jen na AB testech spálíme něco okolo 10 000 korun a zatím to tak i vypadá. Což samozřejmě není málo na to, že jsou to jen AB testy, ale pokud by někdo z vás kdy přemýšlel o spouštění kampaní ve výkonnostním marketingu, tak si pamatujte, že kampaň, která nefunguje už při testovacích rozpočtech, se neoptimalizuje a neškáluje. Zmačká se a udělá se nová a to je samozřejmě potřeba odmakat, protože marketing je jen pravděpodobnostní hra. Tedy pokud člověk udrží momentum a setrvá, tak dříve či později na úspěšný setup zkrátka narazí. Ale tak je to v životě přeci ze vším. Měj se skvěle a vidíme se zítra. Let's go.